Buenos días, amigos. Zdravím vás, Enda. Dneska jsme tu u Left 4 Dead 2. Je tu se mnou kámoš Kevin45, pozdrav. Čabás. A dneska si zahrajeme kampaň Dark Carnival. Bo, nějak takhle. Tak, zahájíme hru. Tak, co si dám jako první? Vypadá to, že budeš ten... Jsem ten vpravo úplně. Ano. Přesně tak. Já. To musí načíst. Dobrý pití. Co si dáme teď? Trochu se nám snížil FPS ke přenačítání, což nechápu důvod. Aha. Ale už to v pohodě docela. Tak právě jsem to načetl. A jdeme na to. Já se stihnu dát ještě jednu. Pan Burák! Tam je pan Burák. Ty seš Burák. Ne, tam je pan Burák. Fakt, že jo. Tak, jdeme z krokovnici. Tak, tamhle vidíte pan Burák. Vidíte pana Buráka. Hi Sam, hňupe. Pan Burák, tady je pan Burák. Nesmrtelná lampa. And let's go. Let's go, Marines. První zombies. Druhý zombies. Jak to, že žiješ? Jaký? Mrtvý, nemrtvý zombie. Pizzo. Bum ho. Tak. Jako v každý misi. Musíme dostat z jednoho místa na druhý. A potom z druhého místa na třetí a z třetího na čtvrtý a ze čtvrtýho a někdy to obsahuje co navíc. Ty jsi mi to vyžeral. Ty jdeš rageovat. Jo. Adrenalin, jo. Kdo ho chce, radši ho použiju. Užij si to. Au. Pomozte mi, idioti! Hej, ty idiote! Jsi normální! No, fakt díky no. Fakt díky. Teďka mi video oživíte, že jo? Oživíš mě? Oživ mě. Ty mě oživ, dělej. Oživ mě. Teda, kdyby mi APčka. Co? Počkej. To musíš umět. Že mi střel. Aha. Kdo je můj zachránce? Ty jsi krasavec. Nějaký černý skinhead, vole. Já mám aspoň holku. Jako vole. To, jak se tomu říká. Tamto. Ty se trošku přičmoudla, ale... Jdeme si hrát. Pistolkou. Hey, I'm reload. Watch out. Už jsi, no. Jockey. Už jsi ho. Neboj, on mi pomůže můj zachránce. Mě pomáhá holka. No co. Vidíte, jak jsem oblíben. Stejně nějaká lesba, vole. No a kdo tě ochránil? No a kdo by střelil? Počkej, stej hejbe. Tohle to, když mi blbne myš. Kam běžíš? Já jsem se tě ptal, kam běžíš? A tě vidím. Hej, co zkoušíš? Co zkoušíš, kámo? Lovecká puška hír. Tak si sežer. Kudy? Tady jsem. A ty víš kudy? Typuju, že jsem. A typuju, že jsem šel blbě. Ne, já typuju, že jsem šel dobře. A já jsem šel blbě. No to jo. Jestli... No tady je jich nějak moc. Nějak hejbe to. Kdo tě zachránil?
Nikdo. To já. Když jich tu bylo moc, na tebe byl jenom jeden, vole. Ale joky. Petuj. Jsem to našel. Barák. Ty by mohl být jede tank, myslím, že tady nebude. Prášky proti bolesti. Pojď sem. Ty co s... Co mi ho zabíš? Krávo blbá. Aha, co mám? Co máš? Já mám ten. Jak se tomu jmenuje? Resuscitátor. No, se užijám lékárničku. A co když chcípneš? No, tak chcípnu. A co mám já? Já mám pills. Pills here! Co? Ty jsi... Tvé to... Vidíte, jaký to je team player, ne? Každý opětka zabíjí, jo. Ty asi ne. Hele. Kdo pak tam není? Kdo jiný než Boomer? Kabom. Kaboom. Kam teďka? Kudy? Já tě vidím. Ne, tak tudy ne. Tak si jo. Koštuj moji pažbu. Jo, tudy, už si to pamatuju. Tak díky no, aha, počkej. Aha. Oh, mám jít jako první, jo. Ať tě sejme první, co potkáš. Co zkoušíš? Tady je hovna. Hele, horda asi. Umře. Hou, multikill. Tak, teďka si to v baráku počítám. Dobrý. Pšauky. Pšauky is here. Umře. Through this window. To máš. Já si nejdu. No to je to nejde otevřít tu. Můj zachránce jde se mnou. A? Dobrý, rozdělovalo se video. Cože? Co se rozdělovalo video. Cože? Rozdělovalo video, co tam nechápeš? Jsem tě neslyšel, ne, asi. Hele, bička tu jde. Bička? Jaká bička? Ne, ale já ji nechci. Bička, dáme si výbušný munici, výbušnou munici. Kde já svůj léka? Jikec. Okej. Weapons over here! Musí další pilulky. Jako velký kápo. Ah! Užij si ho! Hej, co to bylo? Ne, no, no. Hele, mám je. Mě taky. Ustřelil mi to lano, ustřelil mi to čuráka, který mě drží. Dobrý. Jseš tam furt? Co máte za... Asi, já věřím, že tudy. To je hnusný. Nemusí to bych možná tady střílet. No ještě do mě střel, ať mám ještě mý HPček. Tak kdyby se nesekal, jak... Seká jen borec. Seká jen dežo. Hej, co? What the heck? Užíš, je to, já tě musím zachránit, co? Co to je? Tak, dělej. No tak, jste mě.
Lag, vole. Obilák, neumíš. Stávej, coach. Nemáš zač. Já bych... Potřebuju healing. Healing! A kdo myslíš, že tě ohýluje? Kdo tě má lékárát? Nikdo, oni už nemá nikdo lékárničku. Já nemám ani munici. Já mám reload. Proč já nabijím, když to stejně nebude nabíjet? Co tam bude? Nic to není. Jdi se vysrat. Tady ne. Thank you very much. Počkej. Proč já to takhle zuby obcházím? Tudy. Nahoru. Tud mám. Díka. Já mám 9 HPček. Docela 8. 7. 6. Tank a já nemám munici. Tank a já nemám životy. Horš zmrde. Jo, děkuju. Maj zač. Mám... On mi vyhodil do toho kopce. Zvedej. Dobrý, mrtvej. Hej, já ho umlátil se kirkou. Ja. Víš co, já budu hodný, já ti vyléčím. Já mám poslední náboj. Počkej, aha, já hýlu sebe. Don't waste this by getting pounced on or something. Dík, zasloužíš si moji poslední kulku z brokovnice. No počítej, že ještě jenom vyléčím. Pojď, ne. Já mám žádný munici, víš, ale. Já už mám taky jenom pistol. Ne, ani tu pistol, já. Ven, díky, že mi stačí, tady seště, jo. Tak jsem chtěl sejmout, no. Až mi do poblije. Jo. A znovu mi do poblije. Teďka mě někdo znejbí. A já nemám... Ty vole, tady je lidi. Možná si třeba mohl zvednout. Jo, asi tě zvednu, jo, fakt. A já se o to asi nesnažím, ne? Dobrý. Tak fajn, to všichni žijem. Hele, tady jo, už je konec. Kde seš? No, Laši, nezavírej ty dveře. Ještě ne. Oh yeah. Tak fajn, já zavírám, jo? Ne, ještě ne. Když jsem začal natáčet, nevíš? Nevím, ale je čas na komerční přestávku. Dáme si. Takže. Nutelu? Dej si Nutelu. A rohlíček. Mě stačí, když se napiju. Ale musí bonbon. Dobré. Jdeme na to. Tady není čisto. Tamhle. Jeden. Co se to tu válí? Co je to tohle za brokovnice? A jsme právě v brokovnice. Zábavním parku. Jopta, hej. Jdeme se six na kolotoči. Jo, kotě. Čau. Čau, máš se. Máš se. Kde je coach? Já to byl klauna. Kde je coach? Na co chceš coach? Coachy. No. Ne. Nikdy nám pomáháš. No jo. Nechvátej, úplně v pohodě.
hit the road. Thanks, man. Počkej, byli defibrilátor. Got some chest paddles. Jo, já jsem ho bral. Work, damn, work, damn it. Whoa. So that's what being dead feels like. Dobře. Goodbye, coach. Mám ještě jeden. Musíš mi na ně podržet to. Weapons over here. Work, damn it. Stávej, hajzle. To jsme dobrý. Tak. No, pratko. Let's go, minions! Teď, tank! Hej, co do, kdo do mě střílí? Povedl jsem to někomu? Fuck. Jo, inteligent. Zapázal tu všude, všechno. Já rád pomáhám. Další! Ne, o, zbraně. A ACR-ko nikde? No, nikde. Sekirka. Tady molotov. Pistole. Nic zajímavého. Že se třeba počkali? Na tebe, jo. Tak jo, tak čekáme. Tady někde. Máš M16. Weapons. Máš M16. Co? Já jo. Jo, a ty? A ty tohle. Samonejskou díku! Jdeš, já jsem u brokovnici. Ani to neskouší, kámo. Čupka. Chce mi do něj. A ještě sejme. To mě zachrání. Healing here. Počkej, já svojím. First aid. Hold up, gonna heal. Už bysme měli oš... Už bysme měli ošetřovat... Sebe bys měli oživit. Routra. Sebe. Počkat. No tak nic. Chvilku vydrž. Šup se tam. Tak nic. Dobře, že já chudil. Je tu ACR. Machen, jedna mi hodně dobrý. Watch out. Do koulí? Ještě jednu do koulí? Ještě jednu. Ještě jednu. Ještě jednu do hlavy. Reloading. Kde mám záda? Vyčka. Jo, autíčko, autíčko, jedeme. Růžový, růžový Ford Vane. Bička, bička. Tak se koukneme sem. To je sniperka. Kuku, je tu někdo? Ano. Pills heal. Já se teraz jde. Chceš pills? Mám laser na brokovnici. Tady jsou pills. Chceš pills? Tam máš za sebou pilsk. Co? Sorry. A koštuj. Let's bet. Potřebuji si jako kolíček, čekej.